Co se děje? Já to věděl. Čus, jsem se Šivinika, dneska Šivinika z dalšího Minecraftu, z dalších hororových pátků. A dneska lidi, tady máme poslední díl na tuhle mapu Alien Isolation. Poslední díl právě říkám proto, protože jsem se rozhodl, že s těmi mapy dál už další díl natáčet nebudu. Přijde mi to, že to je strašně zdlouhavá mapa, že to bude třeba minimálně na dobrých 20 dílů, protože ta mapa je fakt šíleně dlouhá. Už jen z toho důvodu, že jsem teďkom tady viděl videjko, kde mám tady týpek to natáčel snad na 8 partů a měl tam snad jako každý part jako hodinu. S mým natáčením, já už to vidím, že bych to fakt měl tak 20. Takže fakt jako nebudem to takhle hrotit a proto dneska uděláme poslední díl, kde bychom asi nejspíš měli teda pomoct tady tomu Taylorovi právě najít nějaký medikamenty, protože potřebujeme někoho, musíme někoho vylečit, to je to správné slovo. Takže budeme muset zajít tady na ten medical, obal medical? San Christo Stobal? Asi nejspíš do těch lokace, prostě, že to bude asi nejspíš nějaká jakože lékařská část téhletý lodi. Takže tam teda zajdem, nějak rovnou otevřeme teda dveře a vidím to na to, že asi nejspíš teda i za chviličku asi už něco taky zase na mě vyskočí, prostě klasika, že jo. Takže tak lidi, pokud se vám bavili kolibit, nezapomeňte hodit like, takže budu mu zajištěj, bude prostě klasicky přes 800 lajků jako vždycky, bude to prostě paráda. A samozřejmě se můžete lidi kouknout i na můj Instagram, máte to ještě tak dole v popisku videjka, anebo když tak tady třeba snad dole možná někde vyleze, takže když tak se na něj koukněte, budu moc rád, hodit follow. No a když už jsme u toho followu, odběr na tom kanále by taky neuškodil, takže hoďte ho tam, je to zdarma, hoďte ho. Já už to nebudu zdržovat, pojďme se teda vrhnout dál, máme tady teda nějaký takovýhle turnikety a musíme teda najít někde nějaký teda ty medikamenty, tady to vidím na to, že asi budu muset otevřít nějakou tu prostě přepášku, nějakou tu přechodovou komoru, takže musím najít někde nějaký spínač, ale těžko říct, kde ho teda najdem. Jinak díky bohu za to, že teda stále máme revolver, počkej, ok, my už teďku tady jako mluvíme o tom, že teda potřebujeme doktora, jestli náhodou se třeba někdo... Kámo, co se sakra děje? Prý nějaký hlas, otevřu ti výtah, pojď dovnitř. OK, pojďme to zmáčknout. No, jsem rád, že máme teda neustále teda revolvery, když mám teda jenom 3 náboje, jo. Tak či tak jsem rád, že vůbec ho máme, protože když mám samej nějaký určitý blbosti, ale vlastně k ničemu mi to není, boha můj. Hlavně, že mám flashlight batteries, ty kráso, ty flashlightu, jako je to fajn, ale no, přijde mi to zatím k ničemu, když tu všude máme světlo, tak proč bych měl používat sakra světlo, že jo. No, ale uvidíme, kam se teďko teda dostaneme tím výtahem, protože já jsem teďko docela dost zvědavý, co se sakra jako bude dít. Výtah už teďko přestal dělat zvuk. Takže pomalu, ale jistě dojíždíme. A otevřely se dveře. OK, get into the San Christopher Medical Facility. Dobře. Zapomeň na dveře, Marshall zavřel všechno. Kdo je sakra Marshall? Prej máme použít ventilačku, jo? Dobře, dobře, zase další, jo, další baterky. Já si hlavně, že jsem o tom teďko mluvil, že to je zatím úplně k ničemu. Ale já mám takový blbej dojem, že možná ty baterky budeme tady teprve teďko používat, jo. Protože, no, nevadí. Pojďme teda tady tudy. Já teda podržím shift a pojďme teda do té ventilačky, jo. Press jump to climb, jasně. Vylezem. A můžeme teda dál. Teda ta hudba se mi moc nelíbí. Ta hudba je teďko teda fakt děsivá. Ale uvidíme, jak to do... Kámo, tak ty jsem se lek asi jako nejvíc. Prostě jsem si myslel, že půjdeme dál a najednou se propadnu, ty kráso. Co se sakra děje? No, dobře, takže co to tady teda máme? Máme tady teda nejspíš asi lokaci, kde tady podle mě tohle, když otevřu, tak se vrátíme zpátky. Ne, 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 tam někdo už stojí, ale pozor. OK, tady si to teda savenu a ještě se pojďme teda pojat zpátky, jestli tady náhodou něco nenajdu. Můžu si tady otevřít teda dveře? Počkej, já možná vím asi jako jaká je tohoto mise. Já jsem si možná vzpomněl na to, že tuhletu misi jsem hrál taky v Alienovi a že to bylo fakt jako strašně těžký, protože já jsem si tam musel zapamatovat nějaký kód, který jsem potom musel naťukat do nějakého zařízení a ten kód mi nešlo tam prostě naťukat z toho důvodu, že tam furt neustále chodil Alien a furt mě chtěl zabít. Kam, co zvuky, kam, co se sakra děje? Hele, já fakt jako doufám, že tohle to nebude zrovna ta mise, protože jestli to bude ta mise, tak já jsem mrtvej. Reálně vám říkám, že já jsem na 100% mrtvej a že to dneska nedám. No, uvidíme, hele, tady mám teda nějakýho týpka, čauko, my name is Ripley, I need to find the doctor, jasně, potřebujeme najít doktora. Ano, on je doktor Kuhlman, to je prostě náš doktor. A my potřebujeme právě tady nějaký teda medikamenty, takže on prej taky a on jsou prej na tomhletom podlaží.
A zároveň jsou některý i pod zemí, nebo pod zemí, jakoby v nižším podlaží. Takže prej máme právě najít nějaký kód, já už to vidím. Máme najít lidi kód, to si děláš legraci. Ne, už jsme tady u toho, to je ta nejhorší mise, co jsem kdy mohl hrát prostě v této hře a to musím hrát i v Minecraftu. Takže máme najít prej nějakou kancelář Morleyho, takže to bude celkem pěkný. Press down to hide. Oh, počkej, já se můžu takhle schovat u tohohle, hustý, tak to se ještě takhle schovám, no. To bude ještě vtipný. OK, takže, co teda reálně můžeme udělat? Můžeme jít tady tohletou šachtou, můžu použít tohleto? Jasně, můžeme se vydat i tady tudy. Dobře, musím ale teďko jako pomalu, ale jistě. Hele, náboje, díky. Let's work together. Jo, pozor, takže on mi teďko říká, že budeme teda spolupracovat. Ne, lidi, já už to tady poznávám. Jo, to je zrovna ta lokace, já si to pamatuju. Tady nějaký týpek rozmasakrovaný. To je zrovna ta lokace, kam jsem přesně nechtěl jít. Jako, co tady mám jako zrovna jako něco právě dělat. No, to je fakt jako úžasný. Nemám nějakou mapu, já si to brát nebudu, protože nemám místo, boha. Dobře, pojďme se mrknout sem, já si tady teda zapnu takhle hezký flashlightu, ať vidíme. Dobrý, jako nic tady teda nenajdu, ale dobře, jdeme dál lidi, můžu si tu flashlightu dát na F-ko? Nemůžu, bohužel, což je celkem na prd. Kdybych mohl, tak bych to bral celkem. Jinak, momentální chvíli tady žádný alien zatím není, jo, to vám řeknu rovnou. V momentální chvíli tady žádný není. Ale bude tady určitě za chviličku, jakmile já získám ten kód, tak vlastně za chviličku tady bude. Můžeme si sestavit nějakou bombu, takže stačí, když tam dáme tohleto, dáme tam etanol, dáme tam tuhletu věcičku, dáme tam kolečko, to mám taky, a pak jenom takovýhle ten tu trojku, no tak tu nemám, no tak to je fakt skvělé, že já nic nevycraftím, no tak... Když jsem si říkal, co to bylo za zvuk, kámo, to byla podělaná flashlight a nic víc, jo. No, tady si to radši uložím, nikdy nevíš. A pojďme se teda mrknout teda dál, já vím, že možná můžu, jo, passcode required, jo, přesně tam já potřebuji pát ten kód. Jo, další mrtvola, to je fakt úžasný, to chcete vidět tohleto, no. Tak dobrý, já vím, jako kam přesně mám jít, jo, keycard level 4, jasně. Tady mám teda, etanol, další etanol, to se hodí. Já vím, že mám jít přesně sem, tady si to přesně pamatuju, že mám jít sem, no, ale bože, já tam nechci, kámo, já nechci dělat tuhletu misi, bože můj. No, tady vím, že když já, dobře, tak to je docela scary. Tady vím, že prostě když zajdu, senzor, to se hodí, když zajdu tady takhle za roh, tak tady v tomhle je právě ten kód, no, čušte na to, hele, kód je 1702, takže, po cože za chviličku najednou zničil nic, prostě se tady objeví alien, warning, já to věděl, kámo, já to věděl, tohle prostě, okej, no, už to začíná, jakmile prostě jenom vyjdu odsud, tak prostě najednou, co se děje? Já to věděl. Kámo, kde je ten alien? Kde je ten alien? Kámo, kde je? Tamhle! Ne, on jde po mně už! Běž do hajzlu! Dělej, musíme jít pryč. Počkej, díky bohu za to, že v této misi já můžu dělat prostě si co chci a já tady můžu prostě jít třeba tudy. Ha, dal jsem to! Vy chceš mi říct, že v Minecraftu je tahle ta mise jako úplně totálně easy? Já se fakt pamatuju, že v originální hře já jsem to tam prostě hrál hromadně, nebo já si pamatuju, že v originální hře já jsem to hrál strašně dlouho, to bylo fakt jako nechutný až. A furt mě tam neustále ten alien jako dostával, jako, takže tam to bylo fakt jako těžký. Díky bohu za to, že tady je to úplně totálně lehoučký a že to nemusím nějak... Já jsem se ho lekám, jak svině. Aliene, běž do hajzu. Tak to fakt skvělý, no tak tady to evidentně začíná teprve, jo, takže já jsem si myslel, že bude jako easy, a ne, nebude to easy, to je fakt jako úžasný. Takže kam mám jít, prosím, můžeš jít do hajzlu? Počkej, běž, musím prostě najít někde nějakou tu kartu podělanou. Už mě zabil. To je fakt jako úžasný, takže já teďko nevím, jak ho mám sakra jako dostat. Kde třeba teďko, jo, já jsem zase zpátky tady, no jasně. Tak díky bohu, že teda alien je teďko momentální chvíli teda jako nahnaný úplně totálně někam do kouta a já můžu tady hezky v pohodě teďko si projít a někam jít třeba i jinam, jo. Že vlastně nemusím to teďko nějak jako hrotit, dobře, tady teda nemáme vůbec nic. Já teďko momentálně teda musím najít nějakou tu kartu. To jsou zvuky. Já musím najít nějakou právě... To se mi nelíbí. Kámo, to jsou zvuky prostě. Já se ani neseberu. To si až legraci, ne? Kámo, to jsou zvuky, jak svin... To je scary, jak hovado. Bože. Jako, nečekal jsem tu hru takhle jako scary. Přišel, že to je jenom podělaný Minecraft, bože můj. No dobře, musím najít teda kartu, jak jsem vám teda sliboval, nebo říkal. Já právě musím najít kartu... Ne, už teď zase. Kde bude? Kde bude? On to zase někde za mnou běží, ne?
Já musím být fakt jako potichu jak sviň. Krabice, bonding, další, jo, tak to nepotřebuji, že to mám. Ne, už zase běží na mě! No aspoň... To jsou zvuky, kámo, to je nahlas jak sviň. Proč to mám tak nahlas, bože můj? Dobře, potřebuji aspoň ty náboje. Dobře, mám další náboje. Nevím, kde mám sebrat tu nějakou pod... Kámo, to jsou zvuky, to jsou zvuky. Běž do háje. Kámo, to je nahlas jak sviň, proč to mám tak nahlas, bože můj? Teď to nemůžu stišit hlavně. Teď se musím soustředit nahoru. Dobře, najdeme kartu k nějaký... to je ono, hele, rychle, ulož si to, game save, díky. Náboje, blast, dobře, tak on mě zabil, no. Kamo, zrovna jsem si to uložil v tom místě, kde on se teďko bude spavnovat, to si děláš legraci, ne? Ale podni od... Dělej mi podni, dělej, když má další mrtvola tady, tady další mrtvola, kámo, to je ta karta, ne? Jo, keycard číslo 4, jo, dobrý, díky, level 2 to tady nechám, ty už podle mě na 100% teďko nepotřebuju, mně stačí, když mám teda keycard číslo 4, a teď si můžu pustit vodu, ne? No, vypadá to tak, dobře, máme se teda vrátit za tím Coolmanem a Welcome Area, jasně, takže mám se vrátit úplně totálně zpátky za tím doktorem, no to chceš vědět, no, jako to je fakt skvělý, a já si jdu kartu druhou vezmu, nikdy nevíš, a Spaceflight Terminal, ty mapy, já to tady nechám, k čemu mě to je, že jo, takže, vypadni. Já ho nemůžu zabít, on je myslím, že ne... No, jasně. Úžasný, tak já se aspoň respavnu a můžem aspoň odsud teda zmizet nějak rychle a nemusím se otáčet tam za tím týpkem, takže, nebo za tím týpkem, za tím alienem. Takže rychle, pojď tudy, krása, prosím tě, projdi to tam rovně a nezastavuj se, já vím, že na 100% on se teďko tady za chviličku zase... Já už jsem si myslel, že se spamnuje zase. Sorry, jsem se úplně zastavil, protože jsem slyšel nějaký prostě duso, že jo, zvodněj. Takže, jo, nesmíme se zastavit, prostě musím jít za Coolmanem. Čau, Coolmane. Okej. Pejt. Ty jsi věděl, že ta věc tam je, jasně, že Coolman to teda věděl, že tam teda je ten alien, proto nás tam jako poslal. 1702, dobře, takže tomu teda dáme. A co teď? Co se bude sakra teďko dít? Já mám takový blbej dojem, jestli náhodou ten alien mu tam nevleze a nezabije ho. Jestli si to dobře pamatuju. I'm going to step into the other room to punch the call to the primary elevator. Jasně, tam můžeme prej využít i tu kartu teprve. OK, on teda někam jde. A uvidíme ho tady někde, nebo jak to vidíš? Jo, tady. Jestli ho právě nezabije tady v té místnosti, no tak uvidíme. Takže I'll collect my things and we can leave. Takže jasně, on se teďko sebere nějaký věci. No jasně, hele, vidíte ho tam? Jak mu už tam krásně vlezl? Nechci nic říkat, ale on tam stále je teda, jo? Takže on ho asi nejspíš nezabil teda, jo? Je trošičku jako zvláštní, no. Tak nechápu teďko, no. Čibak, no. What the film, co portnul ke mně? Take the elevator to lower his petrol near lobby. OK, tak zase musím někam jinam, ty vole. Ty vole, strašně nahlas, to musím dát méně nahlas, ty vole. Sakra, on mi tady nahání teďko najednou zničil nic alien, já nechápu sakra proč, když mám mu teďko jít právě do toho výtahu. Dělej výtah, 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 zapij to! Kámo, ne! Dobrý, těžba, já se selek, že ten alien se mnou pojede až dolů. To by nebylo dobrý. Find a trauma kit, pozor, takže my jsme se teda dostali teda do nějaký lokace, právě v nějaký to patro teda níž. A vypadá to, že tady máme teda najít konečně nějaký ty medikamenty. Takže já to tady teda, aha, zamčeno, jasně. Já se teda pokusím tady teda sehnat nějaký ty medikamenty, pokud mi to teda samozřejmě vyjde. Já už to úplně vidím, že to nevyjde, tady můžu něco teda odklikat, activate cooling system, jasně. Chladící systém je teda zapnutý. Teď nechápu. Cooling jasně, já to mám teda takhle tady tam takhle do toho vložit a tím se právě zapne ten chladící systém, že problém je, že teda ne, už je tady zase, další alien, bože můj, já právě potřebuji jeden ten etanol nebo ten jednu tu věcičku právě a dát jí tam do toho, aby se to tady nějak všechno schladilo, hele, vypadni, dobrý, dělej, střelil jsem ho, takže můžeme zmizet, rychle, teda doufám, prosím, řekni mi, že tady ten, je to tam, kámo, jo, můžu to dát pryč, tak dobrý. Můžu to tam teda položit? Ještě jsou všude ty mrtvoly, ty šílený. Počkej, takže mám teda ten coolant. Počkej, kam on zmizel? Nevím, kam teda zmizel teda ten alien, to je trošičku záhadný teda. Dobře, takže medky to dám sem a
Máš to tam. Skvělý. Coolant engaged. A... Saktivoval jsem to znova? Tím pádem by to mělo fungovat, ne? Já teďko nevím jako co čekat. To je to nejhorší. Nevím jako co teď. Co se sakra teď děje? Mám jít teda... Jo, tím se mi to otevřelo! Jasně! Hele, vent access. Tím jsem si to zapnul. A Samuel z Darcy, Dr. Lingan, senior med... Pozor, někdo mi teďko mluví. Prej máme zajít do nějaký tý, do nějaký... v nějaký kanceláře, ale prej tam máme teda zajít asi nejspíš tohletou ventilačkou. Já se teda trošičku obávám toho, jestli náhodou ta ventilačka není právě plná těch vetřelců, protože vím, že přece jenom oni vetřelci hrozně moc rádi. To bylo skvělý. Vetřelci strašně moc rádi lezou, že jo, podělanou ventilačkou. Takže těžko říct, nicméně já to teda musím vylézt nahoru úplně zase znova, protože já jsem měl strašně málo hápek a jakmile jsem spadl dolů, tak prostě jsem chcípnul, no. Takže pojďme to vyzkoušet teda znova. Pum! Kámo, tak co se teďko bude dít? Já jsem slyšel teda jako zase aliena teďko, jo, takže to je fakt jako úžasný. OK. Zapíná se tady trošičku pomalu, ale jistě teda elektřina, což na jednu stranu já jsem hrozně rád. Mhm, uslyším zase aliena. Díky moc, vetřelče podělanej. Passcode, mhm. Potřebuji kód. Náboje, díky, další náboje. Já nevím, kudy mám jít, kámo, abych prostě nechcípnul hned, protože už to vidím, že to úplně automaticky chcípnu. Molotov můžem vytvořit. Ale myslím, že na to zase nemám dostatek věcí, no tak či tak to nevadí, tak já tady toto projdu. Kód je 2505, no na 100% si to zase nebudu pamatovat, ale nevadí. 2505, takže tady si to uložíme. A pojďme teda dál. Co máme tady, tady tudy nemůžu. On je za mnou! Vypadni. Dobrý. Fuuu! Pozor, on za mnou nejde! On za mnou nejde! Protože alienům samozřejmě vadí oheň, že jo, teplo. Oni jsou studenokrevní, že jo. Takže... Ten zvuk je fakt divnej. Jak je to zabugovaný, to je strašný. Protože jak nemůže umřít, že jo, tak on se tam furt neustále pálí, že jo. OK, takže co tečko ale? Já jsem tohoto teda nějak jako zaktivoval a to je všechno? Nevím co teď, jako bohužel. Přiznám se, že fakt nevím, jako kam mám dalečko pokračovat. Protože všechno možný jsem právě tam teďko udělal to, co jsem měl. A nevím co teď, jo. Jo pozor, tady se mi to asi nejspíš otevřelo, jasně, tady se to otevřelo, my můžeme pokračovat zase dál. A já se můžu dostat teďko tady třeba dovnitř, můžu? A můžem se dostat dovnitř, a co tady najdu? Zase nějaký náboje, přesně ten injektor, kámo, potřebuji, ten hledám celou dobu, bože můj. Takže si konečně můžu něco vycraftit, díky bohu za to. A jinak zatím dej... Co je, co se děje? Aha, on mě zabil zezadu alien. A já že WTF, proč jsem sakra chcípnul. A injektor další, kámo, díky moc. OK, takže skvělý. Já se teda vrátím zpátky a zajdu teda teďko sem. A já doufám, že teďko ten alien tady zase někde prostě na jednu zvětšinu nic nevyskočí. Tady můžu teda tohoto zase projít, to nechci. Toto si, jo, device invalid, takže to nic. Co je sakra tohleto? Tady něco najdu. Trauma kit, to je přesně to, co hledám. Díky. Takže co teď? Máme si teda dostat na nějakou recepci právě tady tohohle celého zařízení a to bude podle mě nejspíš někde tady, bych řekl. Door locked. Jo, emergency room, to máme tady. Myslím si, že jestli to náhodou nebude tady někde zatím. Toto můžu odcvakat, to nic. Něco tady. Vypadá to tady docela jako zajímavě, že by se tady, ale exit, kámo, to je to, kam potřebuju přesně, hele, šup, zapni to. Do device is no go. Cože, o to nefunguje. Ježišmarja, mám právě ještě něco tady zapnout, něco, co to právě otevře, ježišmarja, to prostě nemůžu to tady nějak jako udělat jednodušejc, že jo. Vždycky to musí prostě jít hrozně těžce. Ach, bože můj, vždycky prostě se musí najít nějaký problém. To je ono? Ne, to není ono. Tady jsme vlastně byli předtím, tady mě vlastně před chvíličkou zabil ten alien, já jsem to úplně zapomněl.
Tady jsme vlastně byli před tím, že jo, no, hele, tady to byl ten krabicovec, to nic. Teď mi myslím, že předtím ten alien zabil, pokud si to dobře pamatuju. Mám jít prý do nějaký místnosti, která se jmenuje Plant Room lomeno Leaves. Což těžko říct, kde teda mám dádní chvíli teda jako najdem, protože já vůbec se tady teda jako nevyznám. Offering Theater to nic, co máme tady? Plant Room, hele, to je ono. Ha! Takže já mám podle mě... Sakra, já slyším androida. Já slyším androida. Počkej, dej to ten týpek, co tady leží právě. Počkej, tohle to mám asi spíš zapnout, předpokládám. Are you okay, Ripley? No. Jsem v pohodě. Podle mě to byl ten android, ten co byl ten na zemi, podle mě, hele. Dáme další android. Aha, hele, ulož si to. Pej, teď ne. Počkej. Tohle to vím, co je. To jsou sliny ve Třelce, když já pod to vlezu, tak mě to zabije. O co, hele, čučá to. Jako bych neříkal, to bylo jasný. Ale zároveň se jsem teda dostal ve třes, no to chceš, kámo. To jsem zrovna teda jo počkej, ne, tak se rovnou despavnu, tak to je nice. Ale tamhle teda mám androida, pěkně dal jsem mu headku. A můžu to teďka už, evacuation procedure activated, takže já jsem to teda aktivoval. A já se teda mám teda konečně už dostat teda pryč, jo, můžu se dostat pryč, doufám. Jenom teda by mě zajímalo kudy, jo tamhle ten exit. Tak prosím, ať se dostaneme odsud a můžeme předat teda ty medikamenty, protože jestli ne... Kamo. Funguj. Mně přijde jako kdybych ještě neudělal nějaký ty levery tam, že bych jako udělal jich málo, nebo já nevím, prostě musíme se rychle dostat zpátky, ještě to zkusit ještě jednou. Musím se tam teďko vydat. Jsem teda tady zpátky, lever 1, jasně, ještě nějaký jiný. Vypadá to, že tady zatím žádný jiný není, tak já nevím, jaký jiný levery. Tady mám dalšího androida do hajzlu, ty kráso. A tady mám teda druhý lever, tak já nevím, co se děje, proč to nefunguje. Skválně já to zkusím zapnout kompletně celý zase znova, jo, hele. Evacuation procedure activated. Ha? Jo. Už je to aktivovaný. Rychle se musíme dostat teda zpátky. Nesmím teda vlézt pod nějakou rouru teda s tím alienem. To se mi teda jako vždycky podaří. Já už to úplně vidím, že vždycky pod to... No vidíte to, tady všude je možnost, že by mohl být alien. Takže, kde je sakra ten exit? Já vím, že tady prostě někde bude ten exit. Už to úplně vidím, ale... Prosím, kde to je? Tady je exit, rychle, pojď tudy, dělej, otevři to a... Počkej, teď se to otevřelo už. Super, takže... Ne. Jasně, to jsem očekával úplně totálně. Jo, já nevidím ani prd, protože mám, že jo, blindness. Co se sakra stalo? Ono tady začalo hořet. A já chcípnul. Už jsem teda zpátky, protože já jsem tam měl teda safe hozený úplně totálně někde v hajzlu. Takže, ježiš, máte, úplně padá úplně totálně všechno, já vůbec... O cože já se mám dostat nahoru, já už to úplně totálně vidím, digráse, no jo, já myslím, že jo. V rychlosti se ještě mrknu tady do těch čestek, mám tady náboje, to se hodí, injektor, díky moc, a jo, to vyhodíme, ne, za ten trauma kit já vlastně potřebuju, tak to hodíme se tohle. No nevadí. Tady teda vylezu teda nahoru, jo, já to schválně zkusím, jestli to teda bude fungovat, ale vypadá to, že asi ano, asi mám vylez tady tudy takhle nahoru, a... Jako, velmi zajímavý, jaký parkour malinkatej, no. A tudy, jasně, přes žebřík. A dál zase další krásnou takovouhle ventilačkou, easy. Dobrý, tak dostali jsme teda, doufám teda někam, kam jako potřebujeme. Protože zatím mi teda přijde, že teda opět cestujeme někde v hajzlu, jo, takže těžko říct, jestli se mi to tady zase, ne, kámo, zase, to je bugnutý, proč to tady je všude? Dobrý, dostal jsem se dál, takže pohodička. OK, nevím, kde teďko mám dáčko se nacházím, ale jdu do výtahu. Paráda. Takže já myslím, že teďko už teda dojedeme asi zpátky jako za těma dvouma týpkama a... A... Dáme jim to, nebo nevím? Find exit to synthetic fluid plant. Počkej, takže to není jako konec, jo? Takže, skvělý. Já už myslel, že jako tady asi nejspíš budou ty dva týpci, no evidentně ne, prostě jsem se dostal do nějaký lokace, kde jsme úplně totálně v řiti. No ale tak či tak, já jsem rád, že jsem se dostal do té lokace, kde jsem jako byl v té hře úplně totálně mizernej a že jsem to zvládl dneska, bylo to fajn. Měli jsme tady dokonce i pár lekaček, takže doufám, že se vám to líbilo. Pokud jo, dejte like a uvidíme se příště u dalšího pokračování z hororových pátků, ale tentokrát už něčeho jiného. Tak zatím, čus.